Za celou tu dobu, co ho znám, měl jen jediný cíl. Vyhubit polovinu vesmíru. Pokud získá všechny kameny nekonečné, může to udělat lusknutím prstu. A bude to. Jakže se jmenuje? Máme jednu výhodu. On letí k nám. Máme, co Thanos chce. Tak toho využijeme. Konec se blíží. A až skončím, polovina lidstva bude stále žít. Perfektní rovnováha. A tak to má být. Snad na tebe vzpomenou.